Čus kamarádi, další video. Připravu věci, protože asi minulý týden mi zavolal Honzík a říká: hej kámo, já vidím, jak pořád tady táš v kaňonech a v přírodě. Neměl bys pro nás nějaký trip? Tak jdeme do Zionu. Tady máme věci. Spacáky, kajmatky, tanitři. To bude bomba. Dobrá sušenka americká. Dáme si prut na přežití. Tímhle určitě přežijem, ty vole. To mi nemohl říct, ty vole. Porci, máme prime energy. Pojedem za rům, boys. Úplně v klidu, tady jsme nastavili. Vítejte v americké divočině. Právě jsme dorazili na místo a začíná brutální show. Dobré, ne? Chváme, to bylo dobré. Tak pojď, a musíte ještě přehypenějí, vole. Vítejte v americké divočině. Jdeme na nejšílenější, nejnebezpečnější hike, co jste kdy viděli. Let's go! Všichni přijdeme! Máme tady dva ostraváky, dva brňáky. A jedno pražáka. A jsme přijeděli tady. Co cítíš, když se rozhlédneš? Svobodu. Nikde nikdo, můžeš si dělat, co chceš, vole, klid. Let's go. Hej, počkej, já si takhle to nebudu točit. Kamo, a hlavně dopředu a ne dozadu. Hned přímo dozadu. Blížíme se kempíčku, slunce skoro zapadá už. Cítíš to tam jen vzadu? První den, úspěch. Zvládli jsme to, kluci. Zvládli jsme to. První den úspěšný. Come on. Let's go. Let's go. Přesně pro tohle z toho tady to dělám. Dobrou noc, kamarádi. Je tady pod nulou, mrzne. Ale to je nádhera dneska. Musím říct, že super parta, i když jsme se v podstatě znova poznali s námi jenom Honzu. Myslím, že výherce jste vybrali dobrý. Jak se vám spal, pánové? Ale tak do dvou rána to bylo v pohodě, pak se zafoukalo, kámo, a já se myslím, že hej kluci, vy jste zbalený. Ráno vaříme si vodu. Kafíčko po ránu rovnou z Ešusu. Kámo, to je něco. Jak ze Starbucksu. Já piju z víčka. Já už jsem dopil. A pojedeme zase bomby. Tak tamhle je táhnu. Kucí. Pojď, dupej! A čtyři čuníci jdou v řadě za sebou, zpívají si hike. Kámo, cože? Taká díra, vole. Ty pičo, oh. Tak to vole, tak to mě uvidnej, vole, na to mrdám. Ráno, vole, jak balíme ty stany, pičo, ale mě, vole, mám umrzlý koule, vole. Jak vypadá můj outfit tady, kámo, v těchto druhých podmínkách? Kámo, nejstylovější člověk na Angel's Landing. Lední medvěd. Poslední malinký úsek. Skoro jsme. Jdem. Po dvou dnech hajkování. Tak jsme tady, kde přistávají andělé. Borci. Kde jsme to pak dali? Jsme trénovaní profesionálové, prosím. Nikdy tohle nezkoušeli. Když to vypadá, že jsme jedli čtvrtou marku a nakoupili jsme si tam zásoby, ty vole nepadly, tak tohle jsou prostě týdny plánování a znamení. Tak co kucí, cítíte se jak andělové tady? Já nemám slov, kámo, já fakt nemám slov. Gory je v obležení čepa. Nedávej mu jeho těpa. Au, to je kunda. Bože, nepoletíš stejně. Nic se nerozbilo, jo? Chceš taky chytit tím stejným způsobem. Jo, kdo mě chytí? Ta konečná cesta. Tamhle je to utrpení, už ani netoč. Cesta pouští. Kamarádi, po hajku jsme si s klukama. Bylo to tak špatné, jak jsem si myslel. Klukama, kteří přijeli za Jonem, jsme si dali cold plunge tady v té řece, která je fakt ledová, fakt ledová. Takže vlastně je to naše první sprcha po dvou dnech brutálního letu. Ale je to dobré, dej. Mimochodem zapomněl jsem vám, že ano. Tady v té vodě je ta bakterie, bakterie která žere mozek.
let's move, boys. Let's go. Zakončení jak z pohádky. Nazdar. Kluci jsou in and out. Cítím to stejně. Krásný. Tak kluci mizej. Dal jsem je na pořádnou túru po americkém národním parku.